tam nikdo nebyl, nevadí. A jdeme do nich! Tak, Vašek. Ještě. Jedeme, Rebel, jedeme! Jedeme, Rebel, jedeme! Tak, jdem! A dopředu, jedem! Jak on mu říká, tak... Hezky, golman! Posledně mu říkáme, co vyšší, jak on tam stál před zrdem. No. No, tak to se stane, ale... To byl trenérský gol. Tu tak to koukej vymazat, jako. Tam nemůžu. To je jasný, to prostě musí to střídání prostě ještě vymakat, oni to ještě neumějí, no. Jedem! Neboj se ho! Jedeme. Hezky. A ven! Hezky! Jo! A dopředu! Jedem! Hezky. My chceme gol! Jeňa dopředu! Neboj se jich, Jeňo, na něj, jdi, furt na něj! A jdi na něj, udělá chybu! Tyjo, tam není nikdo vrát. A dopředu, Jeňo, dopředu! Jste tam ve dvou s Pavlem! Pavlovi nahraj, Pavlovi! A jedem! Gól! Jeňo! Jeňa ještě, šup! Přihraj! Hezky! Jeňo, stav se! Ještě, Luky, běž! Pěkně! Jdi na něj, Jeňo! Furt jdi na něj! Pěkně, Romča! Hezky, Roman, hezky. Hezky, Romča, hezky. Tak kdyby to bylo takhle, tak já jsem spokojený. Tak Vašek, jedeme. Jedeme, kluci, do nich, jedeme! Hezká přihrávka, hezká kombinace. Jo, hezky. Hezky. Udělá chybu, neboj, jdi na něj. Vašek, dopředu. A jedem! Pomalej nějaký Vašek dneska. To nevadí, to se rozhejbe. Fuj! Pěkný, bojovník. Hezky, ale hezky. Dobrý. To asi neviděl to rozhodčí, člověče, tu hokejku tam, viď? A dobrý Vašek, že takhle rozdechal. Mistři za běhu, kluci jsou dobrý. Tak, bojuj!
jsou tvrdý, tak ladno. Jsou hodně tvrdý, ty lokty jsou fakt jako drsný. Do nich, neboj se ho! Pozor! Já se tam podívat. Jo, jdi. Jeď dopředu, neboj se toho, jdi. Je to vaše, kluci, je to vaše. Pojďte kluci dopředu, jsi tam sám, jdi. Jeď, Píďo. Hezky. Romča, dobrý Romča. No dobrý ten Romča, člověče. Pojď, Jeňo. A dopředu, Jeňo, dopředu. Stav se ho před bránu. Je to tvoje. Dopředu, jdi furt do něj. Jdi do něj. A dopředu, Jeňo, jdi mu to vzít, napadej, jdi na něj, furt jdi na něj. Jdi na něj, vemu to. Dopředu! Fuj! Jedničku! Jeňo! A dáš mu ho, neboj se ho, dáš mu ho! Je, škoda! Nevadí, hezký! Hezky! Jen dál přihrávejte si! Jdi do něj! A dopředu, Jeňo! Pojď do toho, Jeňo, makej, pojď se ho tady vzít, šup! Pojď na něj! Šup furt na něj, neboj se ho! Jdi na něj, Jeňo, jdi na něj a ven! Je, škoda. Nevadí. Vaši benička, no. Hezky! Hezky, jedem! Jedna. Je to 1-1. No. Hezky, a jdi do toho!